Ne, ty fakt neumí víc jít budou, ty vole. Zlát nechce, jdeme na to. Tak jdi sám, že jo, když nedostaneš pivo. Já nevím, kdo má vytírat podlahu, že jo. Já už mám dospět v pánu, ne? No právě proto. Se to YouTube. No jo, to můžu rovnou teď, bo. Odsaď. Já budu dělat tvoje Dobrá angličtina prostě. Podařilo se. Cože? Podařilo se. A nevím, no už hodnu zbuzo, že si dělá prdelo. To to nevím, bro. Já jsem to. Já jsem to.